Dobrý večer, správně, kamarádi, tak kdo první uvidí kamion, tak přiští jo! Tak ať jí prosím tě nestrkej do mě, jo. Já nic nevidím, teda. Kamarádi, až nám přijede kamionce, tak teďka hlubím hlavně k dospěláku. Poprosím, abyste dbali na bezpečnost nejen svou, ale samozřejmě sebe. Musí hodit otočku. Samozřejmě úplně cizí lidi, protože nechce, aby se tady někomu stalo nějaké neštěstí. Před kamionem uvidíte takové speciální kouzelné lano. Kouzelné je proto, protože za to lano nikdo nesmí škodit, jo. Nikdo nesmí škodit. Ale už jde. Lenko, vidíš ho? Já už ho vidím také. Vypadá, že našel cestu a zdraví nás. Ahoj! Tohle to lano je kouzelné, nikdo totiž za něj nesmí.